To rozhodně není. Opiové žoupě. Kráso, co tohle to je? 60. léta hnutí hippies? Kurva fix, květinový děti. Oh, do prdele. Co jsem to sabotoval? A, výborně. Jo, proč to vlastně ničím? Hele, nemůžeme to třeba vzít? A hodit nám to zpátky do vlaku? Do toho našeho úkrytu, že bychom si tam udělali takovou feťáckou místnůstku? Hodili bychom to tam do květináče? Šli bychom tam potom třeba za Eevee a takhle. Eevee a Greeny by tam pak mohli mít takový... Ježišmarja, podívejte se na ně, ty jsou z toho. Tady dědula, no radši vypadni chlape, no. Vidíte, jak mu to běhá. On jenom dělá, že tady nemůže od toho fetu jít dál, ale ve skutečnosti, když na ní namíříte, tak hnedka zdrhne. Ježišmarja, podívejte se na tu ženskou, jak je celá v zeleném. My to chápeme, slečno, hulíš trávu, nepotřebuješ to ukazovat jako nějaká stupidní náctka. Bože, uj. Tohle je slow motion. My jsme tu květinu. Co kdybychom tenhle fet využili k tomu, aby jsme si z toho udělali vždycky nějaký zpomalovací efekt? Ježišmarja, těch lidí tady. Ty vole, tak tyhle hoši. Tady vidíte ty násosky, co jsou ready se sfetovat zadáčo. Jo, takhle oni tady jsou přímo ty templáři. Jak tam je na všech čtyřech? Ten je úplně ready. Pardon. Já mám přímo zastřelit, no vypadá to, že na ně působí pil, takže já je tady v pohodě kuchnu. Moment, to máme. Zastřelte templáře, na kterého působí pil rostliny, jo, to jsem udělal. Teď jsem ho zastřelil, tak... To se nepočítá, nebo co? Doufám, že jo. Hello, footprints. Might lead me to the culprit. Takže za tohle to doopravdy... Co? Jak to, že nemám ten skurvený... Proč mi to nedalo plnou synchronizaci? Když jsem ho normálně zastřelil, jak jsem ho měl jako jinak zastřelit? Vzal jsem pistoli a zastřelil jsem všechny tři, který tady byli, sfetovaný až na půdu. Ne, prosím vás, pane Agrelus, za to nemůžete dostat plnou synchronizaci. Tak jděte do piče. A možná, že tady by to šlo. A ne, to je přímo tady ten frajer, ten to koukám. To má toho celou zásilku. Oh baby. Neomezený fetovací možnosti jsou na dosah, Jacobe, jdeme na to. Líbí se mi, jak Ubisoft, teďko je u nich docela módní, že v skoro každý jejich hře musí být nějaká mise nebo postava, která má trošku halušky, takže ve čtyřce Far Cry to byl Yogi a Reggie, ve trojce, no tam toho taky bylo dost, tam jsme pálili tu trávu a teďko už je to i v Assassin's Creed. Jsou tady hypnotizéři, jsou tady takovýhle dovážky. Easy girl. Jacobe, potřebujeme tuhle novážku. Ja! Mr. Darwin, dobře. To do with this. Ty vole, tahle ta mise vážně odpovídá mému současnému stavu. No dobře, ale takovýhle květiny teda nevyužívám. Budu se vygooglit nějaký asi nový modely z Británie, protože tohle to vypadá jako vtipná věc. Tak, a tady to máme. Tady máme celý palác. Tady je vyhlídka, ale na vyhlídku máme teďko smůlu. To můžeme udělat někdy později. Teďko tady máme důležitější věci. Ale fakt se mi líbí ten vizuální efekt, jak prostě, aby bylo jasný, kde přesně ta rostlina působí, kde je ten pil a takhle, tak takový obrovský kouř, jak kdybychom jeli z poutě. Ty vole, to by byla opravdu hodně. Pouť pro děti, zábava pro celou rodinu, pojďte k nám, máme barvičky. Aha, my jsme přišli jenom naložit pana Darwina. It's just as I suspected. Those noxious fumes are not being released from the flowers, but from the pots. There must be something in there. An hallucinogenic concoction of some kind. Not unlike the soothing syrup, I should think. Ah, ne. And quickly. No píči, takže to je ten sklidňující syrup. I know just the place. No, takže... Do hajzlu.
Počkat, moment, koukám, že zničte pronásledující kočáry pomocí účinku rostlin. A líbí se mi, jak se teď úplně oddalila ta kamera, speciálně pro tenhle úkol. Výborně, zničil jsem jeden kočár, protože se sfetnuli a narvali to někam. Jste dobrý. Ale jak se ta kamera schválně oddalila, abyste vy viděli vlastně z lepší perspektivy, jak působí ta rostlina, mohli jste to dobře namířit vůči těm kočárům. To je pěkný, to se mi líbí. Ty jsou z toho úplně v piči, lol. Tohle je dobrá mise, to se mi líbí. Fakt, že jo. Akorát je teda trošku zklamání, že ve skutečnosti to je ten samý efekt jako ten sklidňující syrup, takže kdybyste tohle fetovali moc, bohužel, tak z vás budou takový uslintaný monstra ze zvláštní školy, z jedličkárny, takže to trošku jakoby, to trošku kazí ten dojem. No já jsem to určitě přejel, že jo, no jasně, že jo. Jsem zapomněl odbočit, nebo jsem to totálně, tak co máme chlapci, co máme? Dobré, můžeme pokračovat. Protože ten sklidňující syrup prostě, když ho využíváte moc, tak dopadnete jako ten frajer, co tam seděl. Taková opička hezky nafetnutá, což je něco, co nechcete, jako od toho je tady perník, hej. Tak. Karneval dorazil. Ty kráso, pane Darwine, jste si jistý, že to chceme odpálit? Protože to by to mohlo rozšířit po celý čtvrti. Ho, dneska bude veselý pátek. Tak, pane Darwine, já doufám, že jste odběhl, protože jestli ne, tak si vaši smrt budu muset vyčítat do konce života. No bože, někdo to určitě odnesl, ale pan Darwin to nebyl. No tak já teda nevím, kde byl ten templář, na kterýho působí ten pil tý rostliny. Možná to mělo být tak, že tam, jsem tam měl vlíst přímo dovnitř, mezi ty templáře, aby jsme byli všichni nafetnutí, pustili bychom se do souboje a pak bych ho měl teprve zastřelit. Takže jinak nevím. Jako byli sfetnutý, tak jsem je zastřelil, nebylo to ono, co mám dělat, co mám kurva dělat. Tak jo, to byla druhá mise, kterou jsme dneska prošli, takže to je docela slušný. Máme ještě čas. Jestli tohle bude půlhodinová epizoda, to nevím. Možná bychom to mohli trošku protáhnout a dokončit. Já skočím za tím Nedem, jakoby co má teda na srdci, jestli má nějaký nový mise, který by nám chtěl hodit, nebo... Tohle nebude mise, to nemá ani žádný popis ani název, to spíš bude nějaký nový info ohledně něčeho. A pak se nám aktivou asi, já nevím, možná nový vedlejší aktivity, který jsme v předchozích sekvencích neměli pro Neda. Možná, to je to, co já typuju, protože minule to tak bylo. No a potom bychom mohli dokončit dobývání té londýnské city a to by asi mohlo stačit pro dnešní epizodu a v příští se zase pohneme v hlavní lince, protože ono to sice vypadá, že máme momentálně jenom misi hlavní pro Mamrda Jacoba, ale ve skutečnosti je ve vlaku i mise pro Eevee, jestli se nepletu. Ono to nejde takhle zazoomovat, ale když jsem tam byl, tak tam byla i mise pro Eevee, takže by s tím neměl být problém. Building a picture gallery, are we, why not? Present for my good friend Adam. Do you treat all your friends this way? Never mind that now. I wanted to thank you for all your help. You twins are nothing if not diligent. Please accept this as a token of my gratitude. Well, the wheels of London never stop. Always more work to be done. Huh? To šlo jako jenom o poděkování? O dáreček? A co jsem vlastně dostal? Mně tady nic nevyskočilo. Jde do prdele? Dostali jsme něco... Počkat, jdeme se podívat, tady máme nějaký... No, ale to není úplně novinka. Počkej, co to? Co to kurva je? Do piči, moment, tohle vypadá... Tahle ta pistole vypadá jako něco, co by mohlo překonat půliče. Půliče na 7. úroveň. Mars je na 10. Musíte být na úrovni 10, do piče. No ty vole, wow. Elegantní a úžasný Mars má čisté obrysy pistole hodné špionů. Já nemyslím, že mi to dál teďko net, ale asi jo. Jako nevypadá to tak cool jako ta samonabíjecí pistole, ta se mi líbí čistě designové trošku víc, ale
Ty vole. Tohle to vypadá nádherně. Tak jestli tohle to je od Neda, já si totiž nejsem jistý, možná už jsem to měl. Tak díky moc, chlape. Protože to prdele, tohle to rozhodně využiju. Sice ještě jeden level, ale tam se dostaneme rozhodně dřív než dokončím celou hlavní linku, určitě. Na 10. level bych se měl dostat docela hodně brzo. Tak, ale my teda dokončíme to dobývání, když máme čas. Takže počkat, my nemusíme na vyhlídku. Ono by stačilo, když se hodíme do toho vlakového ukrytu, ale ono to chvíli trvá, než se tam dostaneme, takže on se ten vlak mezi tím může posunout, že by nás to nehodilo přesně na to místo. Jo. Myslím, že jo, možná ne. Možná to moc rozebírám a přemýšlím nad tím, ale většinou to tak bylo. Takže to nebudeme riskovat a použijeme radši na rychlej přesun tady tu budovu. Protože ta budova se kurva nepřesune. Rozhodně ne takhle během pár minut nebo hodin. Takže pohodička. Ha! Vidíte? No dobře, tak máme tady... Měl by být, kolik jsme mi říkali? Aha, já jsem toho stihl něco vyčistit, nebo ne? No to v tom případě nám zbývají poslední... dvě místa, které potřebují trošičku pročistit od zmrctva templářskýho. To není problém. Já úplně zapomínám, čím dál víc zapomínám, že celá tahle hra je ve skutečnosti Assassin's Creed. Jako jasně, máte tady Hidden Blade a vypadáte trošku jako Assassin s tou kápí a takhle. Ale já úplně zapíjím. No něco málo taky zapíjím mezi těma epizodama, to ne, že ne, ale já tady úplně do hajzlu zapomínám, že to je vlastně pořád souboj asasínů a templářů. Takže jako, že tam Sean a Rebecca něco furt dělají, nebo jak se jmenují, myslím, že se tak jmenují. Ono to je těžký, protože vlastně mimo ten Animus, mimo tuhle simulaci z Londýna, tady dvojčat Fryovek, jsme měli dvě nebo tři scény z toho reálného světa, který zatím jako se tam teda nebuduje žádný velký příběh, asi se těžko stihne vybudovat. Než ta hra skončí, ale s tím tak nějak počítáme, protože pro mě osobně je jakoby příběh toho Abstergo a vůbec jakoby toho reálného světa, mimo ty simulace Assassin's Creed, tak pro mě je mrtvej od třetího Assassin's Creed, protože tam umřel Desmond a od té doby buď hrajete za nějaký zasraný zasvěcence místo Desmonda, každý díl za někoho jinýho, takže to dohromady ani nemá nějakou moc velkou návaznost, pokud nečtete ty posraný spisy a všechno, takže ten příběh se tam ani tolik jakoby neposouvá, ale to je čistě samozřejmě moje to je takový, to je můj dojem nebo můj jakoby názor na tohleto, takže asi tolik k tomu. Co tam sakra děláš? Takový moonwalk! Boží, ty vole. Počkat, schválně. No ne. Já vůbec nevím, jak to tam teďko jako Jacob hodil, jakým zázrakem se trefil, ale nebudu se ptát, důležitý je, že to vyšlo. Tak, máme nějaký goodies. Kde máte ty plány, vy koňomrdi? A v tomhle baráku. A jo, jsou tady. Haha. To je v tom případě jednodušší než normálně. To máme jeden objektiv. A máme ještě nepozorovaně zabít vůdce, takže... by snad taky neměly být žádný velký trable. No ale co chci říct je, že prostě... úplně zapomínám, že to je vlastně furt souboj asasínů a templářů, jelikož u Jacoba, u Evie, jako jo, víme, že to jsou asasíni a že jejich otec byl asasín, to nám řeknou hnedka na začátku příběhu, hodně, hodně stručně. No a pak už jsme tady v Londýně a furt něco děláte, ale je to okolo gangu, máte gang, nemáte bratrstvo nebo asasíny, jste máte prostě gang. Tahle hra by se měla jmenovat Gangy Londýna Industrial Edition a ne Assassin's Creed, protože jako vážně ty gangy a takhle to s asasínama vážně nemá nic moc společného. A už vůbec ne ten příběh zatím, jo? Nahání tady Evie nějakej ten... Evie tady nahání samozřejmě ten Piece of Eden, my potom samozřejmě naháníme nad Evie, ale to už je trošku jinačí kapitola. No a Jacob ten tady vraždí templáři a jako jmenujou se templáři a vypadá jako templáři a tohleto, ale já vážně nevím, opravdu v tom to Assassin's Creed necítím nějak silně. Já neříkám, že to je chyba, jenom prostě to potvrzuje, že ten hlavní příběh té značky a takhle už je víceméně všem celkem uprdele. Že teďko víceméně se si skrý něco jako Call of Duty, co se týče toho příběhu. Teď už tam prakticky v každém díle může být cokoliv a všem je to stejně u piči. Už to jsou taky jednotlivý epizodky, než něco, co by drželo u sebe.